Ahoj, děti. Strana 59 je nadepsaná F4, je zakončená druhým cvičením a my si společně přečteme zadání. Tak pojďme na to. Přečti a vyřeš úlohu. Potřebné údaje vyhledej na obrázku. Tak to budeme hledat tady. Co tam budeme hledat, za chvíli se dozvíme, až si přečteme zadání slovní úlohy. Okolik minut déle než Adamovi trvá cesta do školy Tomášovi? Tak je to otázka, ale vlastně celá slovní úloha je otázka, takže to nic potrhávat nebudu. Budu zjišťovat... Jo, jak klukům trvá cesta do školy, jo? Takže tady z té otázky se to nedozvím, dozvím se to z obrázku. Takže nejdříve Adam. Tak, co s Adamem? Jo, velká ručička se hne takhle od čísla k číslu, takže to je 1, 2, 3, 4, pět minut. Takže do zápisu zapíšu 5, ale musím napsat jednotek, aby jsem si nemyslel, že třeba mu to trvalo 5 kilogramů. Ne, to je čas, že jo? Takže ten musíme měřit v jednotkách času a to jsou minuty. Pět minut. Co teda Tomáš? Radek Tomáš. Mhm. Tak tohle bylo pět, a od dalšího čísla k dalšímu číslu to bude dalších pět, takže to už je deset. A tady to bude zase pět, patnáct. Takže takhle mu to trvalo patnáct minut. Patnáct minut. No a ten, co je tady za otázku? Okolik minut déle než Adamovi trvá cesta do školy Tomášovi? Jo, to zjistím, když od toho dalšího času odečtu ten kratší čas. Řádek je tady dostatečně dlouhý, takže budu v příkladu využívat i jednotky. 15 minut ale s krátkou jednotkou minus 5 minut a vy už mě napovídáte, protože rychle umíte počítat. Rovná se 10 minut. No, tak příklad je jednoduchý, ale co odpověď na otázku, o kolik minut déle než Adamovi trvá cesta do školy Tomášovi? Tomášovi trvá cesta. Do školy o 10 minut déle než Adamovi. No tak, to se mi sem nemůže v žádném případě vejít. Takže to budeme muset trošku zkrátit, zjednodušit tu odpověď, ale musí být logická, musí dávat smysl. Takže určitě nemůžu vypustit Tomášovi. Jo, je to jméno. Je to jméno na začátku velké písmeno. A je to taky začátek věty. Tak, Tomášovi, T. Tak, no docela se mi povedlo. Tomášovi, hele, na konci měkké i. To má šo říkal jsem něký i, že jo, vy, Tomasovi, Tomášovi, dobře, trvá, nesmím roztahovat, trvá. trvá, trvá, hele, cesta do školy, no, tak tady se budu muset asi spokojit jenom s tou cestou, trvá cesta, ces. Ta O. Vypočítali jsme 10. Tak. Minut. No, musí být zkrátka. Min. Nezapomenu na tečku. Déle než Adamovi. No, tak tady se musím spokojit jenom s tím. Sem se mi vejde jenom déle. Než Adamovi, no tak to si musím pamatovat. Déle, tak. Déle. Déle. No a teď jsem zvědavý, co mě tady ukážou v řešení. Jo, to mám dobře, to mám taky. Jo, tady byli šetrní, takže tady jednotky nepoužili. No ale tohle na tenhle ten řádek určitě se nemůže vejít. Takže, co doporučuju? vypustit to do školy a tady nahradit jednotkou a vidíte, že se to sem vejde. Takže to udělejte, no ale to není konec, až to uděláte, tak se podíváte na úlohu B a tu vyřešíte samostatně, jasný? A až teprve tohle bude vyřešený, tak teprve potom si pustíte video. Držím palce, dejte se do práce. Tak, jak jste pracovali? Přečetli jste si zadání. O kolik minut méně než Tomášovi trvá cesta do školy Radkovi? Takže ještě Radka jste si zjistili. Tady jste zjistili, že mu trvala 10 minut. Zaznamenali jste 10 minut. O Tomášovi už máte přehled. Víte, že 15 minut trvala jeho cesta. No, a tady jste udělali výpočet, od delšího času jste odečetli ten kratší. Tak já tentokrát nepoužiji jednotky a udělám to takhle. Rovná se 5. No, a nebudete čekat, než já to tady napíšu, podíváme se na řešení. Takže tentokrát jsem to udělal takhle. No, a co tady radí za odpověď? No, úplně ta nejsprávnější by bylo Radkovi. Trvá cesta do školy o pět minut méně než Tomášovi. Tak toho se nám se nevejde. A nevejde se nám tam možná ani tohle, co? Jo. Radkovi trvá cesta, jo. Možná do školy už se vám tady nevešlo a tady jste stoprocentně museli použít zkratku. Dobře, tak to máme B. No a teď se puste do C. Ale pozor, tohle vypadá nějak potěuchle. Dejte si pozor, jo? Tak přerušte video a za chvíli si to přečteme. A vyřešíme. Tak si tu slovní úrohu přečteme. Adam šel do školy. Ve škole zjistil, že si doma zapomněl úkol a vrátil se pro něj. Kolik minut celkem trvala ráno cesta Adamovi? Takže jak on šel? On šel. Hele, já si to takhle tady zvětším. On šel nejdříve do školy. Vzpomněl si, že nemá úkol, potom šel ze školy. Vzal si ten úkol a potom šel zase do školy. Jo? Takže on ráno neudělal jednu cestu a udělal tři cesty. No a my si Pamatujeme, nebo jste si zjistili, že do školy pět minut, domů zpátky pět minut a znova do školy tři cesty po pěti minutách. Tak pojďme na řešení. Pět minut, pět minut, pět minut. Pět plus pět plus pět rovná se 15. Adamovi trvala ráno cesta celkem 15 minut. Jestli se vám tohle tam vešlo, tak jste borci a možná, že stačilo. Adamovi trvala to ráno, jsme možná mohli vypustit cesta. 15 minut, jestli se vám dostalo i na to celkem, tak by to bylo dobrý, ale možná, že i takhle by to byla dosti správná odpověď. Takže nedali jste se napálit, nepostali jste ho jenom tam a zpátky a nezůstal doma? Jenom dvě cesty, tři cesty. Fajn, máme hotové tři slovní úlohy, kde jsme zpracovali s časem.